Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Opět tedy v neděli, tentokrát 6. 2. 22. lehce před 7. hodinou ráno a opět se spolu podíváme na to, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč, ať už jde o akcie, forex, komodity, kryptominy či indexy. Dnešní žhavé investiční téma je gaming, gaming akcie, herní průmysl, do kterého se nám míchá metaverse, NFT, kryptominy, tokeny. Je to obrovský segment, ke kterému se chci vyjádřit v části po zprávách z true. Ale v komentáři pod tímto videem máte možnost se překlinout na tu část videa, která vás případně bude více zajímat. Také tam jsou zajímavé odkazy na nějaké další články, případně registrace, affiliate linky a tak dále, jak to asi znáte. Když se podíváme na aktuální vývoj, tak Bitcoin na 41 600 breaků nám tu dostu klesající voliny FOMO přišlo, ale aktuálně jsme na rozhodující rezistentní úrovni, více za chvilku v té části vlastně analýzy technické na. Když se podíváme o tom třeba na index SP 500, klient na reálný účet, rovnou skočím SP, tak to se nám drží stále ještě pod tou breknutou klesající trnovou linií. Úplně se návrat toho optimismu nekonal. Smíšené signály z earnings. Opět podíváme se potom v té části a zase technická analýza na akciových indexech. Jinak začnu opět na portálu Trade.cz. Tady je taková aktuálně asi největší novinka pro mě osobně a to je, když jsem se dohodl s XTB, čímže že pro ně budu zpracovat technické analýzy, takže každé pondělí a středu, čili i zítra a ve středu se můžeme opět vidět a to pro všechny vlastně, reálné klienty XTB Online Trading plus jsem dohodnul, že ta, ty videa budou pro Patreon, čili všichni, co mi takto podporujete formou Patreonu, a tak budete mít další dvě video analýzy v rámci toho týdne v tom Patreonu. Zde opět chci moc poděkovat, až jsem se dlouho tady neukázal všem patronům, kteří mě podporují v této činnosti, protože jak jste víte, tak já od února vlastně jedu takto sám na sebe na tomto projektu a samozřejmě všem tak tedy moc krát. Díky, takže každou, každé pondělí, každou středu na XTB, případně v Patreonu, tam rozebírám akciové indexy, krypto, commodity, forex, takovou tu část technickou, kterou mám vlastně v rámci tohoto videa na závěr, ale tam bude více času se tomu více pověnovat. Samozřejmě také tam budu moc použít nějaké jinačí techniky a já se vlastně v rámci tohoto videa věnu té technice možná 10-15 minut, tam bude tedy čas 20 minut každý ten týden dva. Rád, takže tam toho už spolu probereme o mnoho více. Kdo je to broker XTB, proč tam obchodu, proč tam investuju, proč jsem kývnul na tu nabídku a proč jsem z toho také nadšen, tak samozřejmě máte opět odkazy v komentáři pod tímto videem, případně na těch mých stránkách, vždycky máte recenzi třeba k tomu, danému brokerovi. Jinak jsem úplně posledně zapomněl vlastně zmínit novou recenzi, recenzi Instaforexu. Broker, který se aktuálně snaží vlastně trošku prorazit na ten český trh, proč jsem se rozhodl pro tu recenzi. Znám ty lidi z Instaforexu, jak vlastně končila Bosa končil jsem já, tak někteří, někteří se vlastně přesunuli právě do toho Instaforexu, čili tam vím, že jsou i solidní lidi, se nedokážu se zaručit za žádného broukra, protože sám tam nepracuju, ale věřím, že to bude profesionální a že to samozřejmě bude tak, jak má být podle všech regulí a samozřejmě to opět broker, který nabízí MT4, MT5 což samozřejmě já opět potřebuji třeba pro ty, své, pro ty své nástroje, které využívám, vlastně Markuse a tak dále, Levelsis, Watchmen, takže potřebuji i brouker, který má vlastně MT4, MT5 a to má právě i ten Insta, protože já vám nechám opět dole v komentáři odkaz i na tohle stop broukera, mají tam spaky, má tam desítky různých kryptoměn CFD, které doporučuju se podívat i na to. Pak z těch dalších zpráviček, kromě tady té technické analýzy, tak tu máme analýzu Innovative, to bylo vlastně z minula ty rejty, potom Upstart Holdings, opět analýza pro Patreon a v krátkosti jsem se vyjádřil i tady na tom portálu. Obrovská korekce, to umělá inteligence, využití v bankovním segmentu, myslím, že se o ní pěkně vyjádřuje i Filip Kejla, mě zaujala také, také sleduju na místo toho Fica, využívá pro tu umělou inteligenci, to strojové učení, a ty predikované růsty jsou samozřejmě obrovské a je tam obrovský potenciál. Ty fintechy nebo obecně tady ty akcie trošku trpí, takže samozřejmě je to možná i dobrý dobrá příležitost, ale samozřejmě nejedná se v případě o investiční doporučení. Z blogu Traderu tady opět dneska vyjde komentář k Forexu, analýza pomocí Price Action a Market Profile. Pak jsem se vlastně vyjádřil ještě u akcí k vybraným ETF nebo akcím. Tady jsem taky vzpomenul ty uranové akcie, následně jsem potom i zaujal vlastně další pozice, to si ukážeme za chvíli v tom reálném účtu. V8BEN, už jsem kontroloval vlastně, se v minulém týdnu, tady jsem vytvořil návod, jak zpracovat ten formulář V8BEN u XTB, ale on to asi bude dost podobné u jiných brokerů, tedy je toto to zlevnění z těch 30% na 15%, pokud jde o e, dividendy. Samozřejmě opět máme tady takovéto daňové období, tedy jak na daně, opět nechávám dole v komentáři odkaz, jak na daně v tomto roce, čili V8 Ben a postupně krok za krokem, jak to vyplnit, abyste ušetřili na těch daních u amerických společností, co je NFPčko, v pátek report, tedy se můžete podívat, co to je to NFPčko a to je asi taky na úvod všechno i tady z toho portálu, a když se přesuneme potom tedy na ten reálný účet u XTB, tak já jsem tady zaujal nové pozice, nová pozice, jedna z nich je Meta, je to Meta platform, samozřejmě asi známe všichni pod Facebookem, ale je tady aktuálně už, už Meta. Tedy jsem využil toho propadu, to té šílenosti. Teď v tomto týdnu earnings lítalo to o desítky procent nahoru dolů u vlastně obrovských společností, takže já jsem toho využil a nakoupil jsem si tady konečně taky funk na tento svůj reálný účet u XTBčka, tady ten já vlastně takový ukázkový účet reální investiční u mám tu stále jenom nějakých 5000 dolarů, zhruba 20% v cashi, čili jsem připraven na další případný propad a tedy využil jsem tedy tu možnost nakoupit si funk, který je od all time high vlastně vyklesaný o nějakých 37-8% a druhou společností jsem to nakoupil Cameco Corporation, což je akce, která má vztah k jádru tedy k jadernému průmyslu. tak je tu vidíme od All Time High pokles o 32%. Díval jsem se i nějaké ETF, -ko, ale ona se kopíruje docela dost právě vývoj tady té společnosti Chemical Corporation. Já tu mám už nějaké jiné pozice u jiného broukera, to je tedy, co jsem využíval předtím před primárně. Takže tu mám nějaké pozice i od těch 10 dolarů, Uh, už jsem tam realizoval určitý profit, byl tam náhru o 150 Teď jsem tady zaujal konečně i pozici opět v rámci toho, z toho ukázkového portfolia. Tady nebylo až tolik změn během toho týdne, respektive to lítá nahoru dolů ale není to úplně nic přímo k, ke komentování. BP, což je ropa, teď se dál daří těm ropným akcím a tady o toho nákupu se vlastně nejvíš v té historii. Stále tam velký prostor, stále tam je docela podinvestován ten segment, ale zase s tou ropou to nevidím až tak růžově. Rio Tinto měď. Tam byste taky dával malinko pozor, a Bristol Myers měl reportování vlastně v pátek po té negaci, tak páteční rally tomu taky pomohla. Dál držíme, denu, že dál této akci, věřím, ta dorobá kumulace, chytli jsme to vlastně na, té, na, tom spodním kanálu, či tady až tolik změn úplně není, takže se možná podíváme v dalším týdnu o něco více na tady ty akcie, na to portfolio, opět pokud tady budou nějaké ty změny, tak vám dám vědět, Nakupovali jsme tam i nějaké další akce, ale to už se nechávám případně pro ten Patreon. On-chain si dáme hned za chvilinku. No a teď už se asi přesuneme na ty kryptoměny. A opět začneme na portálu CoinMarketCap. Na CoinMarketCapu přes 17 000 altcoinů, celý ten kryptosektor má 1,65 bilionů amerických dolarů, tedy tržní kapitalizaci, Bitcoin 7 změna, konečně trošku větší posun 8%, Ethereum 15%, Binance Coin 7% nebo 8%, Cardano se dost trápí, Solana opět využívá tady toho hypeu a vidíme, že většina z těch kryptoměn je opravdu v zisku, teda USD, ale to jsou právě ty. Případné stablecoin, jako třeba i uh, Dai, Cosmos, NIR protokol, 24% Litecoin je mimo. Top 20 na 22. pozici plus 10%, taky se nám trošku sbírá, ale stále to dost slabý Uniswap mě překvapuje, že nevykazuje až takový nárůst. Jinak samozřejmě opět máte všechny ty nebo většinu těch kryptoměn tady seznam kryptoměn a ty největší nahoře. Potom případně ty něco menší nebo menší analýzy, diolečily spoustu informací, samozřejmě, jak asi víte. Takže tady by to asi bylo všechno, jenomže všechno nám to moc pěkně roste, ty sedmidenní změny. Tady to je, nevím, jestli to je nějaká chyba, nebo jestli budou tam takový raketový nárůst, ale asi opravdu tam bude nějaká novinka, přes 8000 vlastně pozice, to jsou takové ty asi novinky, ale no, jako 18% není úplně málo, ale z těch větších projektů Tady to je všechno, prostě několik tisíc, tisícátá pozice z těch větších projektů tady vlastně není téměř, téměř nic, no to je... ale obrovský hype, teda evidentně i na tomto krypto segmentu. Jinak vás už je pozvu na YouTube channel. Pokud ještě neodebíráte, tak budu rád za odběr tohoto YouTube kanálu. Je nás tu už přes 7 000 odběratelů a minulé video, přes 5000 tisíc chlédnutí, jak správně vybrat akcie, ETF, -ko, případně návody na Binance, jak nakoupit krypto, jak zdanit akcie CFD, krypto a tak dále. Věřím, že spoustu a, užitečných informací. A teď už se přesouváme k té technické analýze na kryptoměnách. Bitcoin nám tady breakuje tuhle klesající trend voliny a vypadá to velmi pěkně. Já jsem nějak přemýšlel, jak třeba nazvat to, to video a asi ho nazvu nějakým způsobem, že ještě úplně není, není konec, ale za mě je to spíše to, že nemusí být konec ani všem poklesům a všemu tomu negativnímu. Vidím tu první skvělý náznak z té technické analýzy je tu nádherný vlastně breakout i formace 1, 2, 3 breakout tady té poslední swing high, breakout, klesecí trendové linie. Je to všechno velmi pěkné spolu té technické analýzy a také té mikrotechnické analýzy. Stále ještě jsme tady na této úrovni, která je pro ten trh naprosto zásadní. Kolem těch 40 000 dolarů jsme mírně nad tím, ale stále ten poslední důležitý swing high je tato úroveň, stejně jako to předtím byly tyto úrovně, čili za mě je možnost vlastně slavit, až v případě, že ten trh se usadí nad, touto, nad tímto swing high, nad tímto, toto rezistencí, udělá si z ní právě support a usadí se znovu v rámci té prostřední oblasti, ty v rámci té prostřední oblasti kumulace, kde se tomu trhu v minulosti hodně líbilo, kde je zároveň i to POC, point of control, bod kontroly, kde dochází k největšímu setkání té poptávky s nabídkou. Čili teď pěkný break up zřejmě to přeneslo i takovou menší FOMO reakci, stále ještě, ale nejsme vlastně ani nad tím 50 denním klouzavým průměrem, nejsme ani, jak jsem říkal, na tou poslední důležitou swing high, čili zase bych byl trošku opatrný, můžeme to vidět zase zpátky tu reakci uh, pullback, tady bych teda poté chtěl vidět právě reakci na tuto supportní úroveň, se první možná nějaká supportní úroveň na Bitcoinu je právě ta překonaná lokální swing high, další supportní úroveň, no a poté bych už to skutečně dělal případně na vybrání tady těch stop lossů, Samozřejmě ten trh si s námi dělá, co chce, nelze úplně predikovat, nebo nemá někdo tu věšteckou křišťálovou kouli. Samozřejmě pokud tu spousta investorů čekalo, že ten trh si dojde na ty nižší úrovni a čekali s těmi nákupy, tak samozřejmě teď vnímají trošku strach, trošku tu nervozitu, že by jim to třeba mohlo uniknout, tak jako tady staré lí. A samozřejmě teď je tam ten prostor pro tu FOMO, pro ten, pro ten nástup toho kapitálu. Já bych tu určitě ale chtěl vidět, reakci i na tom akciovém trhu, čili jakmile neuvidíme růst akcí indexu S&P nebo Nasdaq, tak se obávám, že ani tady nebude možná ta rally. ale možná dojde k tomu dekaplingu a k tomu oddělení pohybu mezi S&Pčkem a mezi tím kryptosetem, ale zatím tomu tak není. Bohužel, pokud jde o Total, čili nějaká totální market kapitář, ta, ta se vlastně pohybuje tak nějak podobně jako Bitcoin. Také tu jsme na té rozhodující rezistenční úrovni, když tady tak nějak komentovat tu techniku je trošku ošemetné. BTC, takže market, vlastně dominance toho Bitcoinu je na podobných úrovních jako z minulého týdne, čili se o slovo úplně nehlásí ještě altcoiny, stále tu vnímáme tu nervozitu, to, že ten Bitcoin z toho docela dost těží a ne všechny altcoiny se nám z toho poklesu vzpamatovávají, čili tu dál vnímám trošku tu nervozitu, pokud je třeba o ADA, to jsme neukázali, ADA Cardano, které tu reaguje na tu psychologickou úroveň kulaté číslo 1 dolar, silná supportní úroveň, pod kterou je opět spousta stoplosů. Tady také se nám vlastně nedokáže tento coin spamatovat podobně jako v další coiny, když se dáme schovat třeba BNB, USD, ale ten je na tom poměrně dobře, jelikož se jedná o asi využitelný token v rámci alespoň právě té burzy Binance, tak ten nám tady pěkně roste v těch posledních dnech, podobně jako třeba ten Bitcoin, pokud jde ale o třeba LTC, USD, Litecoin, ten dál ukazuje tu svoji slabost reakci na vlastně tu lokální silnou supportní úroveň pod kterou je naprostá propast a tady také došlo k menší vzpruze, ale e, tady z těch 40 dolarů zpátky na 100 e, velmi nízká i volatilita. Tady byly určité zprávy, hypy, které by okamžitě vlastně vyprodány zase možná pokud přijde nějaká ta rally altcoinová, tak zvážit zda se nezbavit těch coinů, které v těch negativních seancích hodně trpí, protože potom v případě také toho potenciálního bear by mohli nadělat ještě velkou paseku ETH, USD jsem vlastně vlastně neukázal, Ethereum, tak jsem tam je to velmi podobné jako u toho Bitcoinu, aktuálně pěkný breakout, talent první rezistenční úrovně, na kterou ten trh reagoval několik na Nádherný breakout, čili aktuálně pěkný support, první supportní úroveň. Bohužel tady opět máme hnedka tady další rezistence a samozřejmě ta opět velmi důležitá pro nás je až tato úroveň, která v minulosti hrála velmi silnou roli jako support, aktuálně bude hrát silnou jako rezistenci, ale může přimět ten coin udržet se alespoň v té oblasti hodnoty a opět to bude pro nás trošku pozitivnější signál, případně i pro potenciál toho obratu vlastně ve formě hlava, ramena, breakout té klesající trendové linie. Opět tu potom bude ta situace o něco optimističtější, ale zatím stále, že si myslím, že je trošku brzy slavit. Ta FOMO tam přišla, ale v minulosti jsme i to viděli mnohokrát takovou spruhu a ten končil zpátky, takže já bych chtěl vidět vlastně lepšící se situaci právě na tom trhu akciovým a potom budu věřit tomu, že i tady je možný ten obrat. Možná ale Bitcoin tak on ukazuje to, že se ta situace mění a samozřejmě to by bylo hodně pozitivní. Pokud se podíváme na on-chain data, tak v tomto týdnu jsme se vlastně opět v úterý vydávali, čili tento, ten další týden to bude opět v úterý, další ta týdenní změna. Přílivy odlivy nejsou bůh jak velké Naopak se hodně mluví o tom, že Bitcoin je naprosto skvělý. Ten transakční systém mě zaujal. Hash, čili to, jak je ten Bitcoin zabezpečen, který je vlastně na all-time high a Bitcoin byl extrémně tedy přeprodaný, jeden z největších přeprodejů v historii a taky to volalo potom, že by se tam mohli objevit ti nakupující konečně. Nicméně stále by byl velmi opatrný. No a se dál ta, potom ta analýza pokračuje, ale to si opět nechám právě pro ten Patreon. Tady se podíváme ještě, na krypto zprávy. Opět vás pozvu samozřejmě na tuto naší facebookovou stránku, kde se o to stará Tomáš, který nás informuje o společnosti Coinbase, která uzavřela partnerství s firmou TurboTax. kde se můžete dostávat ty vrácené daně v kryptoměnách. SMS phishingová kampaň proti klientům Binance varuje generální ředitel, potom Indie, Rusko, MicroStrategy a tak dále. Čiže díky tomu a tady opět odkaz dole v komentáři, to jsme potom i tato facebooková skupina, kde je přes 4000 členů a řešíme tu právě všechno, čili forex, akcie, komodity, kryptoměny, co to je kvíčko, jaký máte názor, jaký máte názor na Facebook propadu a tak dále. A pak je taková pozvánka na dom kredit, který nabízí pomoc, pokud někdo má problém v oblasti nějakého podvodu, okradení v určitém investičním projektu. Čili opět máte odkaz dole v komentáři pod tímto videem. No a my se myslím, můžeme už podívat na ty zprávy z trhu, které opět budou velmi zajímavé. Opět znamená akcie, kryptoměny, indexy, to, co je aktuálně žhavé, Čína, nějaké indikátory sentimentu a samozřejmě opět výsledková sezóna a tak dále zprávy, s kterou začneme opět obrázkem od investingu. Tady podpírá Microsoft, Alphabet a Apple celý Nasdaq, protože ten byl velmi volatilní, třeba kvůli Facebooku, Tesle a dalším, který trošku zklamali a kontroluje to zpovzdálí se Jerome Pavel, který mu to může spadnout na celé na hlavu. Wall Street Journal se toho nebojí a teď kon komentuje tu situaci právě Čína spolu s Ruskem, který se dohodli na nějaké své spolupráci proti západu. Čína schvaluje Rusku případný atak Ukrajiny. Ukrajina, tedy Rusko zase schvaluje Číně ten její případný vpád a obsazení Tajvanu, které se nám tu, nám tu bují obrovské riziko. Mě jenom překvapuje, že ty trhy jsou s tím stále docela v pohodě. Pokud jde o to krypto, máme tu jednu z největších uh, korelací mezi bitcoinem a mezi uh, akciovým trhem vidíme, plus 60, čili 60% pokud jde nahoru Bitcoin, jdou nahoru i akcie a naopak v minulosti byla i třeba negativní korelace, když šel prostě nahoru Bitcoin, tak šlo tak šel dolů akciový sektor. MicroStrategy se serverem opět nakoupili 660 dalších Bitcoinů, aktuálně drží přes 125 tisíc Bitcoinů v hodnotě 3,8 miliardy amerických dolarů za průměrnou cenu 30 tisíc dolarů za jeden Bitcoin. V Japonsku se chystá nový kryptoprojekt, který bude, nebo kryptoměna, která bude navázána na zlato, tedy opět nějaký další stablecoin. V Arizóně se hovoří o Bitcoinodu, no a Rusko údajně vlastní kryptoměny v hodnotě přes 200 miliard amerických dolarů, což mi až tedy překvapilo, že až takhle je v tomto Rusko zainteresováno. Možná to právě víte, ten Putin, který to docela komentoval v těch minulých týdnech jak je na tom aktuálně Bitcoin, pokud nevíte, tak denně se vytěží 900 nových Bitcoinů, aktuálně zbývá vlastně vytěžit ani ne 10% zbývajících přes 2 miliony Bitcoinů, pojistný fond se navýšil na 1 miliardu u Binance, Nintendo vidí velký potenciál ve spojení NFT a Metaverse, tedy ten student se stal díky NFT přes noc milionářem a teď se musí chudák vypořádat se zájmem zlatokopek, pak tu ještě Visa, která tedy údajně podle jejich prohlášení říká, že na světě přijímá platby bitcoinem a dalšími kryptomenami na 100 milionů obchodníků. Ta obrovská arobce pokračuje a samozřejmě pokud uvidíme teď nějaký růst, tak tyhle všechny zprávy se mohou znovu vytáhnout a znovu podpořit ten třeba i rychlý, velmi rychlý růst na kryptoměnách. Moonpay a NFT umožní uživatelům tedy platit za NFT pomocí karty Apple, Samsung, Google Pay a tak dále. A ještě tisková zpráva Xixo.io posiluje svůj tým, pokud nevíte, co to je, doporučuji se podívat na Google, dát zaraz tam, co to je recenze. A on vám to vyjde, já bych se úplně nedat zase vyjádřoval, už mám jedno trestní oznámení na krku, takže teď bychom mít další klidně. Každopádně bych měl velký pozor, na nějakou případnou investicí, aby vám byly, byla všechna rizika známá, třeba to, že tu cenu určuje ten tým, pokud se nepletu, že třeba ten prodej po tom nákupu toho tokenu není úplně tak snadný a že po těch letech mají vlastně digitalizovanou pouze jednu společnost a to vlastně tu svoji. Takže na to možná trošku pozor. V Latinské Americe největší lídr, co se týká prodej domů, čili určitý realitní makléř, konkrétně tedy v Kolumbii, tak tam prodávají byty domy za Bitcoin a McDonald se přihlásil k tomu, že díky tomu jeho, jejich tweetu vlastně došlo k tomu buy the dip, k tomu vykoupení a od doby Bitcoin velmi pěkně roste, ale opět že se nás byl takový, takový, joke. Pokud je o akce, největší téma opět tedy earnings a v tomto případě meta Facebook, kde dělal Filip Kejla takovou anketu ještě před tím vyhlášením, Facebook za září a přijde rally 43%, žádný velký pohyb 42% a pouze 15% se domnívalo, že zklame a půjde dolů. Čili opět taková ukázka toho aktuálního sentimentu té víry v tyhle společnosti, která tam stála těch trzích ještě je a taky potom vidíme, právě ty šílenosti jako nákupy, prodeje, ale v desítkách procent růsty právě těch jednotlivých titulů Meta zklamala a to předem z důvodu počet denních aktivních uživatelů, který klesl poprvé v historii a tedy Facebook nebo Meta ukázala první takovou trhlinku v tom skvělém biznisu. Pole Petra Novotního, Jimmy Morgan Chase, Bank of America, Atlantský FED varují, že by mohla přijít recese už za několik měsíců. BlackRock také říká, že to, to ještě není úplně ten dip k nakupování. Ford má stále problém s, s, těmi, s těmi čipy, tedy stále je na celosvětovém měřítku problém s těmi čipy. Katie Wood údajně navýšila tu svoji pozici v Robinhoodu, které mu se jako moc nedaří. Podle ještě Petra Notního jsou celkem podhodnocené akcie, energetických společností oproti tedy zbytku toho trhu také se doká, dokážou vypořádat lépe s tou inflací za mě ale pozor ty energie také nejsou úplně nejlevnější no a obrovská zpráva to asi neúplně vidět ale na závěr seance se vlastně objevily zprávy, že má Amazon zájem o Peloton, nevím jestli konkrétně o celou společnost ale spíše o nějakou Nějakou pozici. Ale když tady dáme takhle Peloton, tak vlastně on v rámci té denní seance uzadřel plus 1%, ale v aftermarketu plus 29, téměř 30% přidal. Takže tam jsou ty spekulace a zase tohle se úplně neukazuje na, na, nějakou, na nějakou stabilitu celého tohle z toho segmentu akciového trhu. Už se nám smějí i kryptonáčenci, že možná se přesunou zase zpátky z akcí na krypto, které není až tak volatilní jako ty akcie. Třeba jako Snap, který v rámci jedné seance v rámci denního pohybu v normálních obchodních hodinách ztrácel 23% a poté v aftermarket po vyhlášení těch výsledků tak přidal 40%. Jsou obrovské pohyby na akciovém trhu a snad to není úplně úplně příjemný. Moneta také ale Česko září. Moneta zveřejnila, že její meziroční čistý zisk se zvýšil o 53%, což také není úplně zase špatný, čili i ta pražská burza kvete. Tady to je tuším Exmobile, který chce jít ze 41 dolarů na 35, pokud jde o break even, tedy snížit to, tu závislost právě na ceně ropy, která musí být na vyšších úrovních. Potenciálně by jí mohlo stačit v budoucnu třeba jenom 35 dolarů za barel. Pokud jde o nejvíce obchodované akcie v lednu, tak tady vám krásně svítí Tesla, čili opět všichni využili ty propady na Tesle. Také to je AMC, Asml, Alibaba, v Česku Palantir a případně ještě tady v srovských zemích Microsoft. Pokud jde ještě o XTB, tak tady je to dokonce vícekrát ten Palantir, Česko-Slovensko i Rumunsko, pak je tu ještě v Itálii. Alibaba a ještě nějaké aerolinky. Pokud jde o další zprávy, geopolitika, velké téma, řekl bych, a to nejžhavější, ale zase se jí moc tolik té pozornosti nevěnuje, alespoň pokud jde o vývoj na těch akciových trzích. Podle na NATO má vlastně Rusko u hranic s Běloruskem, s Ukrajinou na 30 tisíc vojáků, na co tam poslalo, Amerika tam poslala teďkon pár tisíc vojáků, taky tu ze Spojených států se vlastně zní další komentáře o tom, že Čína údajně neplní tu první fázi obchodní dohody, kterou uzavřela ještě s Donaldem Trumpem, zase ale na to úplně ta administrativa Joe Biden nereaguje. V Británii se chystají stále ty sankce proti Rusku podle Bidena, tedy podle Petra Votního a to je velký téma právě tohoto roku. Máme tu volby ve Spojených státech a tam se tedy začne možná o něco takon více řešit ta inflace, která tíží všechny Američany a zase je možné, že budeme setky nějakých unáhlených kroků, které poté případně nebudou mít tak dobrý dopad na vývoj té ekonomiky. Ale velkým tématem teď je olympiáda zimní olympijské hry v Číně, kam dorazil dokonce i Putin a přinesl tam sebou dohodu ohledně zemního plynu ropy dodávek do Číny a také, jak jsem říkal v úvodu v těch zpráv z trhu, tak Čín se s Ruskem dohodla a tedy oba dva chtějí, aby na to se přestalo roztahovat dál na východ a jak jsem už říkal, Rusko podpořilo Čínu v té věci Tajvan a naopak Čína Rusko v té věci Ukrajina. To je velká, velká, velká zpráva, jednoduše je dohoda Číny s Ruskem, dokonce tam zněli komentáře, že chtějí, aby ten svět se řídil podle nich a ne podle Ameriky. Takže taková silná, silná, slova, možná, trošku využití olympijských her, který těm nechutnostem má, to není úplně dobrý, jak pro olympijské hry, ale právě ani pro vývoj možná do budoucna. V tomto roce vypadá to, že budeme ještě hodně krát řešit tady tu geopolitiku. Pokud je o FED, a tedy rozhodnutí různých úrokových sazeb, tak samozřejmě tady také docela dost zpráv Bostič nebo Harkl. Jí jsou docela dost je Vidí tam potenciál i pro navýšení o půl bazického bodu nejenom o těch 0,25. První by měla tedy přijít už v březnu. Dokonce z ECB jsme slyšeli teď první takové poznámky, že by i tady, že bychom i tady mohli být setky v tomto roce nějakého zvyšování, sazeb, možná i kvůli tomu, že v Anglii třeba také zvedli o 0,25 procentního bodu, dokonce se tam hlasovalo, že to skoro bylo o těch půl procentního bodu. Ten jenom, tady pěkně komentoval, že zpátky to ECB, kdy vlastně Lagardová říkala, že nemůžou teď zvýšit sazby, protože ještě neskončili s tím nákupem bondů. To je něco podobného, kdyby řidič řekl, že nemohl zastavit na červené, protože stále ještě nepřestal přidávat plyn. Taková, že z pusy Lagardové, ale samozřejmě on se možná řeší jináčí věci, ale opět to může mít velký dopad na inflaci v celé eurozóně a Česká národní banka se s tím snaží nějak bojovat, ale možná je na to trošku krátká, jdeme trošku proti, proti proudu dvoutýdenní Sazba na 4,5% další navýšení o 0,75% bodu v tomto týdnu a opět tedy nám prodraží hypotéky, půjčky, investice, tedy investice hlavně, ale navýší se případně spoření na účtech, čili trošku se nám bude zase vyplácet, nechat peníze na účtu, ale se ta inflace tak velká, jen tak asi nepřestane, že nás to stále bude stejně nutit k tomu investování. Elon Musk popřál Číně šťastný nový rok, je pro Jona je a pro jeho Teslu ta Čína obrovským segmentem a potřebuje s ním mít dobré vztahy. Pokud je ještě o komodity, tak ropu máme nad 90 dolarů za barel. Jsou obavy ohledně té poptávky, nabídky a počasí ve Spojených státech OPEC přišel s tím, co se jak očekávalo, i když on se vlastně očekával těch 40 000 barelů ropy další měsíc navýšení, nicméně ten trh možná čekal, že by mohl OPEC plus být trošku agresivnější, jak nebyl, čili to vesměst byla opět pozitivní zpráva pro ropu Rusko a jeho tedy smlouva s Čínou, pokud jde o ropu a plyn, opět v tom můžeme cítit trošku tu geopolitiku a vztahy Ruska a Číny. Také Rusko je největší světový producent dusičnanů a moného a zastavil vlastně export na západ. Západní Evropa je největší spotřebitel. Takže to vypadá, že tady bude spíše souboj ani ne tak válečný, jako spíše ekonomický, což jak jedno, tak druhý není úplně dobré pro trhy, ale ty zatím to příliš nereflektují. Pokud o další zprávy taková všeho chuť, tak nás tu opět tíží trošku Omikron v Africe, také podle VHOčko. VHOčko nebyla poslední členka štafety vybrana kvůli ujgruskému původu, to jsou ty teď všechny meme a komentáře, bojkoty Číny, protože tam samozřejmě lidská práva nehrají takovou roli a utlačování Ujguru a teď tam vlastně využili olympijské hry k tomu geopolitickému tlaku s Ruskem na vlastně západ, na Ameriku, Ře opravdu takové, takové nehezké, samozřejmě nečestné, nesportovní, skoro až v tom, v tom duchu olympijských her a podle Honzy Ružičky tady máme takový typ, do čeho možná investovat, abychom nejvíc vydělali do roku 2030, tak to je umělá inteligence, z baterky, baterie, blockchain, roboti, automatizace a genetika, kdy potom ten obrázek, jak by, to, jak by, ty segmenty měly právě narůst, ale pak je důležité vybírat ty správné stoky, případně ta ETFka social media hezký obrázek, ten cent Meta, Alphabet a další, co mají pod sebou, co kdo vlastně vlastně, jaká společnost vlastní, případně jaké ty sociální sítě Investoři se stále docela dost zajišťují, dokonce tu jsou vyšší hodnoty než při té covid krizi, tom covid propadu, čili se stále očekává, že by nemuselo být všem těm propadovým dnům konec. V tom týdnu měly reporty společnosti jako Alphabet, tedy Google, Meta, Facebook, Amazon. V Fordu se příliš nedařilo, SNEF udělal tu šarádu dolů nahoru Amazon poměrně dobré výsledky, hlavně AVS -ko. A přecenění vlastně investice do Rivianu, do toho IV, tomu hodně pomohlo. Potom v aftermarketu, plus 15%, hodně jsem tehdy slyšel komentáře analytiků, kteří tam vlastně neviděli až tak dobré výsledky pro takový uh, famózní růst. On docela rozvyklesával v tom premarketu, čili tam možná byly nějaké short squeezy, meta naopak. Uh, Petry trošku negativní informace, trošku horší data, ale že by zase musela vyklesat o 25-6%, zase já jsem toho využil pro ten nákup. AMD v pořádku, Google byl v pořádku, PayPal se stále vlastně dál trápí, Eximobile vyšel právě s tím reportem snížení toho break-even point pro vlastně vydělávání na té ropy, na baru ropy, tady pokud je ještě o ten další týden, tak v tom dalším týdnu od zítřka, zítra tam toho nebude pro mě až tak nic moc zajímavého, ale potom už v úterý tam přijde Pfizer, Peloton, moje BP, tedy sázka na tu ropu, Enphase Lift je tam ještě zajímavější Peloton bude určitě hodně uh, slyšet, teďkon i s tím potenciálním dílem s Amazonem. CVS Health ve středu, Canopy Growth, konopné kanop, akcie, Teva držíme a potom je Walt Disney, Uber, Video, čili opět docela dost významných společností Camco Corporation, které jsem takhle aktuálně nakupoval. Potom čtvrtek Coca-Cola, Pepsi, dejte Twitter bude mít ve čtvrtek AstraZeneca, Philip Morris, pokud správně čtu, a potom v pátek Under Armour Enbridge, opět ropáci energie. Takže opět celkem pěkný týden. Samozřejmě už to nebude s těmi velkými technologickými společnostmi. A nyní, jak už je naším dobrým zvykem, tak se podíváme na dnešní akciové investiční téma, a to je gaming, akcie a herní průmysl. Myslím, že vás překvapím, jak moc velký segment to je a kam až zasahuje, a byla by škoda se mu vůbec nevěnovat. Tuto část videa jsem nahrával včera, v sobotu, poté budeme opět pokračovat v našem burzovním výhledu. Gaming akcie. jako vždy jedná se o téma, které jsem zpracoval pro patrony, nazval jsem ho vyzývavě. Proč byste měli investovat do herního průmyslu. Přičemž jsem se podíval na tři vybrané akcie. Samozřejmě nic z toho, co tu říkám nebo co sdílím v Patreonu, a tak není investiční doporučení. Pokud vás tohle téma natchne jako mě, tak vás rád uvidím v tom Patreonu, kde najdete tuhle kompletní analýzu a kde můžete denně diskutovat s dalšími asi 150 investory a obchodníky na Discordu, ale v si o tomhle tématu musíme říct i v rámci tohoto dnešního videa. Musím říct, že když jsem se rozhodl podívat se blíž na tento segment, tak jsem byl sám poměrně dost překvapen, kam všude zasahuje, jak je obrovský. Donutili mě k tomu zprávy z posledních dní, kdy se společnost Microsoft rozhodla koupit Activision Blizzard a rozšířit tak svůj biznisový obzor a konkurovat třeba v společnosti Sony, která hned na to avizovala také další. Akvizici. Jinak ten deal Microsoft a Activision Blizzard ještě není úplně zcela jasný. Když se řekne herní průmysl, tak se asi většině investorům vybaví vývoj, marketing, prodej herního hardware a software. V tom případě zde máme dva jasné kandidáty. Jedny z největších gaming společností na světě a to je Electronic Arts a Nintendo. Pak jsem tu ještě zmínil společnost Sony, která je v herním průmyslu také velmi známá a která se zároveň chystá i do sektoru. EV, anebo ten zmíněný Microsoft, kterého máme možná spojený spíše s Windows a s Cloudem, ale který nyní má taky ten zálusk na tohle gaming odvětví. Zapomenout bychom ale neměli ani na AMD nebo NVD výrobce grafických karet, na kterých jsou závislí všichni gameři, ale mohl bych zmínit třeba i Facebook, tedy Metu, Alphabet a spoustu dalších společností. Myslím, že je jasné, o jak velký segment se jedná a že se na něj dá spekulovat mnoho způsoby. Například i Vanek Vectors Video Gaming and Esports ETF, tedy burzovně obchodovaným fondem, který najdete třeba i u broukra XTB, pod Espo, a který je aktuálně asi 25% pod svým all-time high a který má v sobě zahrnout akcie jako Tencent, Activation Blizzard, Nintendo, Nvidia a mnoho dalších. Celý tento segment se strašně rychle vyvíjí. Byl zasažen koronavirem, lidé byli doma a gaming akcie pěkně rostly. Poslední data ukazují, že tento segment válcuje dokonce i filmový průmysl. A ano, kdo si hraje, ten nezlobí jak to vypadá se situací nyní, jak moc se mění celý průmysl díky možnosti připojení vlastně každé herní konzole na internet a tak dále. Na to všechno jsem se podíval právě v rámci uh, toho svého komentáře pro Patreon, ale teď už v rychlosti na pár zmíněných akcí. Tou první je EA, tedy Electronic Arts. Myslím, že úplně netřeba ani představovat, snad každý někdy hrál něco právě o této společnosti. Jedná se o jednu z největších na světě, která ale není žádným dinosaurem, Člivě výbírá a uskutečňuje nové akvizice a více se i ponožuje do oblasti mobilních her, kde jsme byli v posledním reportu svědky extrémního růstu tržeb. Mezi známé hry patří určitě EA Sports, FIFA, NFL, NHL, NBA, ale i Battlefield nebo The Sims. Akcie EA jdou do strany, Forward PE je pod 20. Druhou společností je Roblox. Roblox je online platforma a obchod s hrami, jejichž autoři jsou samotní uživatelé platformy společnosti. Začátkem tohoto roku se oficiální webové stránky Robloxu chlubí tím, že uživatelé na platformě publikovali více než 20 milionů her, což je opravdu impozantní číslo. Roblox je lídrem herního průmyslu v oblasti metaverse. Metaverse, virtuální prostor, nabízí až nedozírný potenciál. V dalších asi šesti letech by měl dosáhnout hodnoty nad 800 miliard dolarů. No a Roblox je jedním z žhavých kandidátů, kdo by mohl tohle přesně využít. Akcie prochází zimovou korekcí, očekává se slušný růst tržeb a jak jistě víte, mně se poměrně líbí vše, co se točí kolem Metaverse. I z toho kryptosvěta spojení NFT, virtuální reality, tokeny jako je The Sandbox, Decentrant, X Infinity a další, ale nemusíme úplně chodit také daleko. Jedna z posledních zpráv od Nintendo zní, že vidí v Metaverse a v tom spojení s NFT velký potenciál. Jako třetí je zde Corsair Gaming, globální dodavatel vybavení pro hráče videoher. Nabízí vše, co by hráči mohli potřebovat od klávesnic přes myši až po kompletní herní počítače postavené na míru. Akcie jsou meziročně dole o 50% a v současné chvíli při market kapitalizaci 1,9 miliard dolarů dokáže předvádět tržby také 1,9 miliard amerických dolarů. Společnost je v zisku, má menší dluh, který se jí daří splácet. Působí na trhu s herním příslušenstvím více než 25 let, a nyní se může pochlubit vedoucím postavením na trhu téměř ve všech kategoriích herních komponentů. Do čeho se osobně hodlám pustit, do čeho investovat, tak opět se bereme na tom Discordu, tu podrobnou analýzu máte v Patreonu a všem, co se mě rozhodnete takhle podpořit a k tomu právě získat tady ty informace navíc, tak moc krát díky a jinak doufám, že nyní máte všichni o něco větší přelet o tom, co je to ten herní průmysl, a jaké možnosti nabízí. A jsme zpátky v neděli, pokračujeme v tom burzovním výhledu. Já bych jenom ještě doplnil: Máme tu e-book vlastně od opět XTBčka, který se věnoval tomu gamingu. Já tady opět nechám dole odkaz v komentáři pod tímhle videem. Je to znovu nějaký, nějaká možnost naštěpat další informace z toho, z toho segmentu, takhle formou formu toho e-booku. Pokud se podíváme na další informace zprávy, já bych si tu vrátil zpátky uh, ten charts, live charts podíváme se právě na to, co jsem to měl vlastně připraveno předtím a to byly ty výnosy na desetiletých vládních dluhopisech, které nám v tomto týdnu pěkně narostly a breakly vlastně lokální rezistenci. Blížíme se k těm dvěma procentům a to by opět mohlo vyvolat trošku tlak na ty technologické společnosti. Jako další se podíváme na makro kalendář, kdybych si ještě podíval na to, co se dělo vlastně v minulém týdnu, Uh, protože to bylo taky celkem zajímavý uh, Money Pence Day tady to bylo ADP středa kdy se očekával nárůst nových pracovních pozic o 200 tisíc a nakonec to byl pokles o 300 tisíc a vyvolávalo to docela silné obavy co přijde vlastně v ten pátek ale v pátek to nakonec NFP zachránilo NFP non-farm payrolls očekávalo se plus 150 tisíc nových pracovních míst mimo ten zemědělský sektor, nakonec to bylo skoro půl milionu. Na druhou stranu tu vzrostl počet nezaměstnaných o 0,1% a tak to víme nárůst tady těch, to, těch výdělků. Čili to je další vlastně tlak na růst mes a na růst té inflace. S tím, že si vlastně podíváme na ta data, tak ten tlak na nárůst mest je celkem dost evidentní a podobně i u toho NFPčka, když si dáme nějaké nižší tady ten time frame, tak tu také je celkem evidentní spíš nějaká oslabující tendence, čili do toho z toho trhu my teď jdeme zvyšovat sazby ve Spojených státech a stahovat tu likviditu, takže to znovu si myslím, že nemusí být úplně pozitivní pro ty akciové trhy. Pokud je o zítřek, pondělí 7., tam bude data z Australia Retail Sales hnedka takhle z rána, jinak to nebude až tolik zajímavý. V úterý data z Japonska, potom z Brazílie, obchodní bilance z států, obchodní bilance Kanady a API, tedy ropa, v úterý večer, pak středa z Německa, obchodní bilance ze Spojených států, týdenní změna zásob ropy v minulém týdnu, pokles trošku neočekávaný, tak je to opět pomohlo právě té ropě VTI v dalšímu růstu a ještě ve středu večer vás report, pozor všichni komoditní obchodníci, čtvrtek tady Core CPI, asi nejvýznamnější fundament v tom dalším týdnu, čili inflace ve SPN. Jste, tak očekává se další meziroční růst na 5,9, ale meziměsíčně bychom měli vyklesávat. Tohle bude hodně důležité k sledování. Bank of England, Bailey Speech, nic tak zajímavého. Potom v pátek HDP z Británie, manufakturní z Británie, CPI z Švýcarska, z Německa ze Spojených států, 16.00 report od Fedu, nějaké další informace, ale nebude to až tak žhavý, čili opět to bude spíš tak geopolitika, další kroky, vyjádření na Fedu a členů FOMC plus earnings. Pokud je o Finvisco, mapy, grupy, já taky v rychlosti, tak v tomto týdnu se dařilo konzumním cyklickým energiím, finančnímu, vlastně se dařilo úplně všem, je to celkem dost pozitivní týden. Podle těch mapiček tady ta týdenní změna nedařilo se asi jenom tomu Facebooku, který hodně tady vyklesával, PayPal 23%, Tesla, Tesla dařilo. Amazon, Google, Apple, Netflix plus 6%, energie, Xmobile Mobil CVX, bankovní sektor také celkem pozitivní, ale opět tu byly určité možnosti, jak obohatit to své portfolio díky právě té volatilitě kolem toho earnings. Pokud je o COVID-19, tam nám ten, ty počty nově nakažených každý ten týden vlastně vykresávají, takže další pozitivní zpráva, a trošku tu vidíme a tu konsekvenci z hlediska růstu počtu zemřelých, pokud jde o Čínu teď s těmi hrami, tam zase se to drží dost pod tou stovkou, čili také celkem další pozitivní zprávy a to by bylo takhle asi všechno. No a pokud se podíváme už vlastně na tu technickou analýzu v krátkosti, Větší prostor k tomu budu mít, jak jsem říkal, tady v té technické analýze, kterou budu zpracovat vlastně zítra v pondělí a ve středu a bude to právě na tom XTB plus v tom, v tom Patreonu, ale v krátkosti se určitě podíváme na něco i tady, pokud jde o index S&P 500, tady asi není úplně moc co řešit, stále tu ta nervozita cítit, vlastně reakce toho trhu na lokální rezistenc, zároveň na ten lokální support, ta nervozita, ten trh měl tu tendenci vyklesávat a ukázat se trošku ještě v horším světle. Nakonec tomu pomohly ty earnings a obecně to, že ten strach dokáže velmi rychle vyprchat na tom akciovém trhu. Nicméně stále se držíme docela pod all time high, stále tu může být větší tendence nakupovat za levnější ceny, nicméně ta situace nám malinko mění a já bych byl velmi opatrný s, nějakými, s nějakým all-in, jenomže je tam stále ještě vidím docela prostor pro to případné vyklesávání. Pokud je o ropu, ropu VTI, VTIčko je nad 92 dolary za barel, což je nevýdané číslo hodnota která byla na posledy v těch 2.14 do se dostala na tu rezistenci z té dávné historie pokud jde o velký spekulanti hedgers, tak velcí spekulanti tu malinko navýšili ty své pozice, nicméně pokud se podíváme třeba na ropu Brent, tak tam budeme svědky vlastně snížení zainteresovanosti těch velkých spekulantů, což nám dává taky ten zvižený prst plus, jak jsem už říkal v minulém týdnu, je tu evidentní to vykresávání, ta, ta menší zaujatost velkých spekulantů podporovat tady ten růst, nicméně ta poptávka po ropě dál roste a tedy podporuje ten minimálně krátkodobý růst ropy VTI. Pokud jde o další komodity, zemědělské výtko, tady jsem se díval, že káva vypadá celkem zajímavě. Káva se po tom velkém růstu, tedy samé zpátky daily time frame, je už na nějakých svých evidentně limitech KC, když si dáme znovu tu poptávku po kávě, tak ta nám tu hezky vyklesala. Zatímco ten trh dál roste, stagnuje. Že určitá divergence tu je celkem patrná. A když se podíváme ještě na tady COT, čili velké spekulanty hedgers, tak jsme na lokálních maximech, na limitech velkých spekulantů. Hedgers už se stahují jistě na sech zón, takže tady to začínám vnímat celkem dost, dost pozitivně z boby také po tom nárůstu atakujeme lokální maximum. Zase víc tomu určitě budu věnovat právě pro ty patrony. Tady takhle by to možná stačilo. Netgesko, zemní plyn docela dost volatilní, opět se začínají zvyšovat sázky na růst, pokud jde o velký spekulanty. Nicméně ta rizika i z hlediska té geopolitiky a vůbec jsme zrovna, v období, kdy se hodně řeší, jaká, jaký bude dojezd na té zemi a jaké bude případně léto, či opět ty zprávy z počasí. Zatím bych řekl, že to je hodně volatilní pro možná i zkušené obchodníky průmyslové kovy, zinek, nikl, měť a další průmyslové kovy, tak převedli pěkný růst, pokud je třeba o tu měď, tam vidíme také e, takovou snahu o vzpruhu, nicméně znovu e, tam ti velcí spekulanti nejsou příliš aktivní, e, poptávka nám tam malinko klesá, byl bych také opatrný na té mědi o nějaké velké nákupy, proto mám trošku obavu i, to, i o to Rio Tinto, které by mohlo přijít o té většině, ale nicméně e, růst nebo ten vývoj je jednoduše uptrendový e, takže tady úplně netřeba uh, řešit, kam je ta větší pravděpodobnost na, na další pokračování. Pokud jde o stříbro, tak stříbro máme znovu na našem lokálním silném supportu. U toho stříbra uh, si klidně vlastně můžeme ukázat SI a COT, tak tam uh, jsme na celkem nízkých úrovních. Víme, že v minulosti jsme byli dokonce i přeprodaní, byli jsme byli velcí spekulanti na těch záporných úrovních, to by potom mohlo znamenat případný breakout supportní úrovně a dojít si až někam na těch 19,5 dolarů. Já jsem na to připravený, teďkon úplně se nehodlám vlastně po 18. tady nakupovat ten propad na support, už to je celkem docela vyhrocený i s tím potenciálem toho napětí a dalšího růstu výnosu a růstu amerického dolaru paládium, podobný pěkný růst zlato se dá drží v tom, v tom trianglu a jinak teda pokud ještě o fiat, forex tak se hodně dařilo euru díky prohlášení právě ECBčky že by až takový zájem tam musel přijít, nevím. A tady jsme brali ten profit z shortu z toho trianglu, konec trh si vrátil zpátky, šlo vstupovat do toho shortu dalšího znova zde, ten trh nám pěkně reagoval, nakonec ale jako vždy fundamenty přerušily tu techniku, což je asi každému jasný, jak to, jak to chodí. Teď ten trh je na lokální rezistenci, první support, tato úroveň, Potom už by to znamenalo další propadání se a udržování se v té spodní oblasti hodnoty. Jinak ta rezistence je vlastně retestována tímto způsobem, či to je taková spíše oblast, další oblast je pak v téhle té úrovni. Jinak z toho intraday tam toho až tolik není. Tady ten fundament není pro mě úplně tak hezký pro zobchodování. Libra se nám vrátila zpátky otestovat tu horní klesající trendline. E, opět taky data vlastně od zprávy z Bank of England pomohla britské libře, ale závěr toho týdne patřil spíše dolaru, což bylo vidět i třeba na Austrálii a Novém Zélandu, kde byl ten pátek docela opět takový propad i tedy z důvodu růstu těch výnosů na dluhopisech. Znovu ten kapitál se trošku stahoval z těch rizikovějších aktiv. USD Švýcar, ten nám tu stále konsoliduje v této silné support resist zóně, kde můžeme obchodovat jak longy, tak shorty na té intraday bázi, ale něco dlouhodobějšího, co bych tu mohl zkomentovat, tu bohužel teď aktuálně není. A tady jsem si ještě mohl říct USD Japonec, tady ten růst pokračuje, jsme v pěkném uptrendu a naskýtají se nám tu určité možnosti, schválně, si nám tady to pěkně nějak vykreslí uh, price profile. Naše profilky tady jsou, tady je první supportní úroveň a druhá supportní úroveň na USD Japonec. Jinak, jak už jsem tady říkal, tak možná se více na to mrknu ještě zítra právě v tom videu dalším. to je asi všechno pro dnešek, pro tento týden. Mějte se pěkně, držte se a naslyšenou.